reportážní a dokumentární. Fotografie. Která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se toho rozpoznám. Vidím hlavně reportáž o krajině a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. Věnuju se horské a portrétní fotografii. Věnuju se převážně fotografii aktivu. Jmenuji se Honza Řeháček, je mi 26 let. K focení jsem se dostal vlastně úplnou náhodou, kdy jsem se ocitnul jako v těžké životní situaci a potřeboval jsem prostě vypadnout. Měl jsem tenkrát možnost vycestovat do Krkonoš, do Švindlerova mlýna. Zažil jsem tam úžasný den, kdy jsme vystoupali na kozí hřbety, potom jsme šli podél Bílého Labe dolů. A byly tam šílené klimatické změny, že vlastně jsme vylezli za sluníčka, potom přišla mlha a nakonec nahoře jsme se ocitli, kde bylo krásný azuro, sluníčko a pod náma všechno zalitý v inverzi a mě tenkrát jako chytla šílená fotofílie, že jsem fotil úplně všechno, všechno bylo super. Největší pozornost věnuju podle mě přípravě vůbec celého to, když jako plánuju ten výlet do přírody, tak hledám lokace, hledám vlastně fotky, které tam odsud byly pořízené. Hledám je i jako z pohledu počasí, ať už to jsou východy, slunce, západy, mlha, déšť, cokoliv. Potom na Google Maps si přesně plánuju tu trasu s tím, že i hledám možnosti toho, kam se dá vybočit a najít třeba zajímavá lokalita. Potom hodně záleží na tom, co vyfotíš, protože si stojím za tím, že v momentě, kdy se ti nepovede fotka, tak tě postproces prostě nezachrání. A poslední, ten postproces, vůbec ta editace té fotky, tak to už je podle mě jenom dotažení toho podpisu a i třeba zatažení trošku víc těch emocí a podmanění té chvíle nebo toho okamžiku, co v té fotce zachytnu.